Na letištích se používají příruční detektory kovů, které pomáhají chránit cestující. Lovci pokladů používají detektory při hledání ztracených mincí. Používají se k různým účelům, ale technologie detektorů je úplně stejná. Jde o princip zvaný magnetická indukce. Vše stojí a padá na slabém elektrickém proudu vytvářejícím magnetické pole. Slabý elektrický proud procházející v drátu uvnitř detektoru a vytváří magnetické pole. Když detektor narazí na kovový předmět, pole je narušeno a způsobí malou změnu v napětí, která spustí alarm. Cívka se vyrábí z měděného drátu pokrytého nylonovou izolací. Namotá se kolem dvou konců plastové tyčky přesně určeným počtem otáček. Polyesterová páska zabraňuje rozmotání. Bezpečnostní detektory kovů potřebují čisté železo, které se přidá k cívce, aby se posílilo magnetické pole, které cívka vytváří. Bez železa by cívka musela být několikrát větší a nevešla by se do ručního detektoru. Dalším krokem je připájení vývodů cívky k obvodové destičce. Pak se připájí vibrační motor, který umožní detektoru vibrovat a také pípat, když narazí na kov. Destička obsahuje mikroprocesor, alarm detektoru a další prvky, které reagují na signály vycházející z cívky. Cívka a obvodová destička se vloží do plastového pláště detektoru. Svorky drží vibrační motor na svém místě. K baterii dočasně zapojí proud a stisknou tlačítko na obvodové desce, tak se nakalibruje obvodová destička k cívce. Nainstaluje se posuvné tlačítko na spínač detektoru. Teď se může všechno uzavřít a přilepit etiketa výrobce. Posledním krokem je instalace 9V baterie. Žádný detektor kovů neopustí továrnu, dokud neprojde rozsáhlým testem kontroly kvality. Detektory kovů určené ke hledání pokladů mají větší cívky, takže nepotřebují železné vložky posilující magnetické pole. Tyto detektory určené pro zábavu mají dvě cívky, jedna vysílá, druhá přijímá. Tato konfigurace vám umožní nastavit si detektor tak, abyste našli jen určitý typ kovu. Stejně jako předtím i tady polyesterová páska chrání navinutý drát před rozmotáním. Vývody cívky vedou do zařízení zvaného shrnovač, který uvnitř odkrývá měděný drát. Testovací přístroj ukáže, zda cívka splňuje technické parametry. Nyní umístí obvodovou destičku do pláště s cívkou. Plášť je propojen kabelem s hlavicí detektoru, kde součástky interpretují signály cívky. Poté, co se nainstalují cívky, jsou jejich vývody připájeny k desce. Všechno je pevně přichyceno horkým lepidlem. Pak jsou součástky uvnitř pláště zapečetěny epoxidem. Nyní instalují obvodovou destičku dovnitř ovládacího panelu detektoru kovů. Zapojí kabel vycházející z cívky na destičku a zapojí proud. Tak nakalibrují cívky na obvodovou destičku. Nyní otestují kalibraci na 3 různé typy materiálu, které by mohl detektor v zemi najít. Železo, stříbro a nikl. Pokud všechno dokonale funguje, montáž pokračuje. Nainstalují malý reproduktor alarmu. Pak připevní ovládací panel k hlavici a aplikují obtisky. Připevní rukojeť a loketní opěrku, pak dlouhou násadu. Kabel se z cívky namotá nahoru kolem násady a zapojí se do hlavice detektoru. Signál z cívky putuje kabelem do elektroniky v hlavici. Malý počítač analyzuje tyto signály a určí, zda detektor našel kov. Pokud ano, počítač aktivuje obvod, který spustí alarm a zobrazí zprávu. Ale Země nepředstavuje žádný limit. Existují detektory navržené k potápění, které se mohou kompletně ponořit.